Dobré odpoledne, vítám všechny přihlášené na dnešním virtuálním semináři, webináři, který se bude týkat zmobilizování aplikací, které provozujete na své noucové a dominové platformě. Budeme se věnovat produktu, který se jmenuje Nomad for Mobile, HCL Nomad for Mobile. Potrvá to asi hodinu, připravil jsem si pro vás řadu živých ukázek, takže kromě slajdů uvidíte i živé ukázky. A pokud máte nějaké dotazy, pište je prosím do sekce questions, do sekce otázky v tom nástroji GoTo. Já je potom ke konci projdu a budou zařazeny do sekce questions and answers spolu s ostatními semináři a budou publikovány pro veřejnost. Dnešní seminář je v češtině, je součástí série podobných akcí, které v těchto dnech probíhají po celém světě v různých jazycích. My jsme, myslím, druzí v řadě. Včera bylo první sezení, takže to máme hned takhle na začátku. Mé jméno je Petr Kunc, pracuji jako Technical Advisor ve společnosti HCL Software a provedu vás tímto seminářem. Proč se vůbec zabývat mobilizováním aplikací nebo zpřístupňováním aplikací na mobilech a na tabletech pro své zaměstnance? Protože dnes už je to nutnost. Dnes už většina aplikací, která je nabízena, se nabízí ve variantě pro desktop, pro web, případně pro mobilní zařízení, a počet stránek, ke kterým se přistupuje z webu, už překročil zobrazení na mobilech oproti zobrazení na PCčkách. Když sleduju třeba nějaké sociální sítě nebo nějaké příspěvky, kam mohou přispívat běžní uživatelé, tak pozoruju, že čím dál víc tam je screenshotů z mobilních telefonů, ne screenshotů z nějakých širokých obrazovek. Takže dneska už je nutnost nabízet aplikaci i v mobilním režimu, což je v pořádku, kdyby pro ty společnosti to nebylo nějak extra časově a finančně náročné. Tady je pár čísel ze zdroje, který je odkázaný níže, kde měřili průměrnou dobu, jakou trvá vyvinout mobilní aplikaci. V třech kategoriích. Jednoduchou, středně složitou a těžkou aplikaci. A vidíte, že i u té nejmenší to trvá 10 až 12 týdnů, což jsou 3 měsíce. Od business zadání, kdy za váma přijdou lidi z firmy, že potřebují nějakou aplikaci, aby byla dostupná na mobilech, tak minimálně za 2 až 3 měsíce je finálně dostupná. Vy ale pravděpodobně máte už spoustu tady těch business aplikací připravených na svých Domino serverech, kde fungují 1, 2, 3, 5, 10, u někoho 20 let. Jsou tam, jsou plné dat, jsou připraveny pro integraci, funguje tam zabezpečení, funguje tam provoz offline, funguje tam synchronizace napříč distribuovanými pracovišti a podobně. No a Nomad vám pomůže v tom, že můžete vzít to, co máte hotovo, a velmi jednoduše to dostat na mobilní zařízení vašich uživatelů, vašich zaměstnanců, případně externích spolupracovníků. Funguje to tak, že aplikace, tak jak je dostupná v noucovém klientu, tak jak vidět na té levé straně, tak skoro na začátku jedna k jedné se ji snaží klient Nomad na mobilním telefonu a mobilním tabletu ji znázornit tak, jak ji znáte z PCčka. Tohle je to, co vidíte, je skutečný příklad. Aplikace vlevo je v noucech, aplikace vpravo je na tabletu. Ostatně za pár minut sami uvidíte, jak to vypadá v reálu, že
noucový klient a nomádí klient aplikaci zobrazují stejně. S nomádem jsme vyšli poprvé ven asi před 2 lety, kolem doby, kdy se uváděla verze 10, Noci a Domino verze 10, vyšla první verze pro iPady. Pro iPady, protože tablet má dostatečně velké zobrazení na to, aby šel převést jednak jedné to, co vidím v PCčku, na to, co vidím v tabletu. Pak se přidali telefony a Androidí tablet a nakonec to loni završil podpora Androidích telefonů. Na konci tady tohohle setkání vám ještě ukážu, co se připravuje k uvedení tady z té rodiny nomádů kolem verze V12. Takže vlastně za 2-3 měsíce můžeme rozšířit tuhle tu tabulku, kde bude na spodu další řádek V12 a nový přírůstek do rodiny nomádů. Dnešek jsem rozdělil na 3 části, na 3 logické sekce. V první je, jak se nomád používá. V druhé, jak se nomád administruje, nasazuje, jak s ním prostě pracují správci a administrátoři. A třetí, co nomád přinese nového pro designéry. Protože, jak bylo vidět na předchozím slajdu, nomád už tady nějaký pátek je, tak jsem počítal, že řada z vás už si ho aspoň trochu zkoušela nebo tuší, o co jde. Proto jsem do těch částí pro administrátory a pro vývojáře přidal nějaké novinky, které jsem doposud nikde neprezentoval a tady ty typy triky vám možná budou užitečné. Pojďme se podívat, jak se nomád používá. Na tu první část jsem si vybral tablet, protože na něm půjdou ty kroky lépe vidět, bude to přes celou obrazovku. Tady by měl, tak. Tohle je můj tablet, tak jak mě tady svítí. A ikony, které jsou v poslední řadě, jsou produkty mobilní, které nabízí HCL software, které nabízí HCL software. První verze je pro poštu. To řada z vás, pokud máte Noci a Domino, tak už to používá. Druhý je nomád, se kterým budeme dnes pracovat. Třetí je Same Time pro chatování a virtuální schůzky. A čtvrtá je Connections pro sdílení souborů dokumentů, spolupráci napříč organizací i s externími spolupracovníky. Takže ta žlutá je ta, se kterou budeme pracovat. Tady já už to mám nakonfigurováno. Takže já, když kliknu na žlutou ikonu, tak vidíte, že řadu aplikací už mám připravených a můžu s tím přímo pracovat. Jak to vypadá na čistém zařízení? Vám ukážu v té části pro administrátory, kdy si to projdeme celé od začátku a ukážeme si i nějaké politiky nastavení. Od běžného noucového klienta se nomád liší tím, že jako první mě nenabídne desktop workspace, takovou tu plochu, kterou známe, ale stránku Recent Applications, naposledy používané aplikace, kterých je 12 a řadí se vždycky tak, že nejnovější skočí na první místo a zbytek se o jedna posune. Když si vezmu třeba tady nějaký na ty Travel and Expenses jsem kliknul, můžu s tím pracovat podobně jako v noucovém klientu, přechází mezi pohledy, když udělám dvojklik, otevře mě to dokument a vidíte, skočilo mě to zpátky, dostalo se to zase sem na první místo. Pokud aplikaci nevidím, tady můžu si otevřít stejně jako v noucovém klientu. Vlevo kliknu na menu, Open Application a stejné nabídkové menu pro otevření aplikace jako na PCčku mám i tady na mobilu. Takže vybírám servery apps a brousím dolů přes složky a jednotlivé aplikace a tady vezmu třeba tu první. Takhle se mě otevře přes svou stránku. Tohle všechno, co vidíte, funguje v režimu online. To znamená, můj mobilní klient se připojil na vzdálený server, který je buď někde v Americe nebo na nějakém cloudovém hostingu.
kontaktoval Domino, ověřil si, ano, tady se připojuje Petr Kun s tímhletím IDčkem, pusť ho dovnitř, tady máš aplikaci a vrací mi aplikaci zpátky. A můžu s aplikací pracovat, tady je pěkný příklad toho, o čem se budeme povídat v té části pro vývojáře, že někdy se vyplatí přizpůsobit ty pohledy tak, které v aplikaci máte, přizpůsobit je tak, aby byly vidět i na rozlišení s menší šířkou. To znamená, pokud tohle je standardní pohled, tak vývojář po úpravě ho upravil do tohohle vzhledu. To znamená, z více sloupečky převedl na řádky, protože u mobilů je vždycky lepší scrollovat zhora dolů, než zleva doprava. Máme tady také upravený formulář pro zadávání, nejenom pohled, ale i formulář, kde v tomhle případě aplikace poznala, že je to na šířku a počet pixelů na šířku je dostatečně velký na to, aby tu aplikaci mohl zobrazit ten formulář ve dvou sloupcích, tak ho tak udělá. Potom uvidíte na mobilu u stejné aplikace na stejném serveru, že tam pozná, že šířka je menší a hodí ten druhý sloupec, tady to last name, cell phone a podobně, hodí pod ten první, takže pro uživatele to bude příjemnější na vyplňování a na práci s tím. Zkusím, jestli mě tady pojedou i záležitosti jako lokalizace pomocí GPS. Klikl jsem a vidím, že tady to nesvítí, mě tam vyskočilo upozornění. Aplikace chce přístup k GPS, povolím to nebo ne? Já řeknu ano, povolím. A už tam, zkusíme ještě jednou, a vyskočí tam koordináty, že jsem na téhleté lokalitě a pokud se to provede dobře, tak to potom otevře i mapu. Můžu, když pracuju s nomádem, tak můžu využívat i replikaci, práci offline. Když kliknu znovu na menu a dám replikace, tak vidíte, že tady už mám připravenou jednu databázi pro přístup offline. Je to zase stejné jako na PCčku. Vybrané databáze si můžete vy nebo administrátor centrální politikou nastavit, že budou přístupné i offline. A potom můžu na vyžádání zmáčknout replikaci, synchronizaci a změny u mě a změny na serveru se navzájem přenesou. Já vám ukážu, jak se dělá replikace od začátku, když si vezmu třeba tady tyhle ty prázdniny. Jdu na menu Make Available Offline, druhou možnost vybírám. Ano, chci replikovat všechny dokumenty bez omezení a pokud se rychle přesunu na replikační centrum, tak uvidím ještě pár vteřin, jak to stíhá, dotáhne mě 300 změn a pokud to doběhne celé, tak můžu s touhletou aplikací, to znamená žádánky o dovolené a cestovní příkazy, tak s ním můžu pracovat, i když budu zrovna odpojen. A až potom přijdu na Wi-Fi, nebo si povolím mobilní data v mobilu nebo v tabletu, tak se mě změny se synchronizují. Teď, když dám Replicate All znovu, tak přenesené změny budou 0-0. Jestli chcete, tak můžete i v Nomádu, i na tabletu, pracovat s desktopem, s workspacem. Pokud vám z nějakého důvodu nevyhovuje tady tahle ta plocha, tak můžete kliknout Open Application, no a Workspace je schovaný jako odkaz tady v té iniciální Welcome aplikaci. Tady je plocha, tak jak ji znáte, a pokud si vyberu nějakou aplikaci, třeba tady tuhle, Project and Tracking, otevři, tak se mě otevře ta aplikace taky ze serveru. Na desktopu, tady na tom workspaceu se ty ikony sami nepřesouvají, není to, že když ji otevřu první, tak mě skočí na to první místo a takhle se tam řadí podle toho, jak často je používám. Tohle to je tak, tady je ten desktop. Přesunu se zpátky
k prezentaci. A to jsme krátce probrali a předvedli naživo, jak se s nomádem pracuje. Vidíte, že až na to, že se ovládá prsty a ne myší, tak je to hodně podobné jako práce s noucovým klientem. Dokonce, když to pustíte poprvé, tak se vás to zeptá na heslo do Notes ID a tady ta zabezpečovací fáze funguje stejně jako u tlustého klienta. Zajímavější to bude v té části administrace. Teď dávají pozor zejména ti, kteří se starají nebo budou starat o to, aby nomáda nasadili u sebe ve firmě a spíš, aby ho správně udržovali a dávali lidem možnost pracovat s ním komfortně. Komfortněji třeba, než jsem vám já ukázal teď. Nomád má dvě části. Klientskou a serverovou. Klientská část se stahuje na mobilní zařízení z klasických App Storeů. Nemusíte tam nic distribuovat, nedělat si žádné nějaké vlastní úložiště, vlastní repozitory, posílat lidem nějaké speciální instalační soubory, ne. Řeknete jim, běžte do vyhledávače, napište tam Nomad nebo HCL Nomad, nebo jim pošlete přímo link, které jsem já dal tady třeba na tyhle ty slajdy. Oni si je stáhnou, je to zdarma a pak to při prvním spuštění nakonfigurují, připojí se na váš firemní server, také si to ukážeme. Jak to funguje na straně serveru? Řeknete si na stranu klienta, si tady stáhnu aplikaci zadarmo, dobrý. A to je podobné třeba jako Traveler, kde na stranu klienta dávám Verse, mobilní klient pro poštu a kalendář, a na stranu serveru nainstaluju Traveler, který mě zpracovává ty požadavky. Jak je to tady? U Nomáda se na stranu serveru neinstaluje nic. Protože Nomád je klient, jako podobně jako třeba noucový klient, jako tlustý noucový klient, tak používá stejný protokol, stejný port pro připojení na noucový server. Můžete si představit, že Nomád je třeba jako PCčko administrátora, které je umístěno v jeho domácí kanceláři a do firemní sítě se připojuje buď přes VPNku, anebo třeba přes passthrough server, který je v DMZce. Tohle je třeba případ, který jsem používal já i v té ukázce, přestože já jsem tam chodil na nějaký server, který je uvnitř, tak ta iniciální konfigurace byla přes server, který je vystavený v DMZ. Pro administrátory to teda znamená vystavit, vytunelovat ven port 1352, na který se budou připojovat uživatelé, sdělit jim adresu, buď může to být třeba domino.firma.cz, nomad.firma.cz, něco takového, a tady tohleto udržovat, zabezpečovat a sledovat, že to funguje. Nic jiného se na té straně serveru neinstaluje. Jenom tady mám zmíněno, je to tady i připomeno v té levé části, ID Vault musí být zapnut a nakonfigurován, protože z něho si ten nomád tahá IDčko. Ta komunikace je zabezpečená stejným způsobem jako komunikace mezi tlustým klientem a serverem. Řekl jsem, že se s váma podělím o nějaké tipy, jak tu administraci i tu vývojařinu zvládnout lépe. A jedním z těch nástrojů, který je dostupný pro administrátory, je Marvel Client od partnerské firmy Panagenda. V posledních letech o tom můžete slýchávat na přednáškách, které říkám já nebo kolegové na různých webinářích, protože od verze 11 je Marvel Client serverová část součástí instalačky serveru a DLL knihovny pro klientskou část jsou součástí klienta. Stejně tak je tomu i u Nomáda. Když vy si dneska stáhnete Nomáda, tak má uvnitř binárky, má uvnitř knihovnu, která je připravena
připojit se k serverové části, stáhnout si odsud politiky, poslat tam informace a podle toho nakonfigurovat mobilní zařízení. Toho nomáda na mobilním zařízení. Pokud máte tedy server desítkový, jedenáctkový nebo třeba dvanáctkový, já co to budu ukazovat u sebe, za chvíli uvidíte, tak už mám 12 beta 3, takže už je to připraveno i na dvanáctky. A nemusíte tam nic instalovat, stačí to jenom nakonfigurovat a začít používat. Výborná zpráva je, že základní edice tady toho Marvel klienta je k dispozici bezplatně. Nemusíte nic extra platit. U klienta, u noucového klienta, ta bezplatná edice znamená, že můžete monitorovat, že můžete tahat data, sbírat. To znamená, ze zařízení sbíráte data, stahují se do centrální databáze, kde je potom můžete nějak statisticky zpracovávat, analyzovat, hledat konkrétní problémy u uživatele, pokud zavolá na helpdesk a podobně. A u PCček je varianta, kdy administrátor chce nakonfigurovat nějaká pravidla, aby se tlačili, aby se pušovali na ty PCčka uživatelů, tak tahle část je u té PCčkové edice za peníze, za nějaký poplatek. Ale u mobilů je i to pušování v ceně. Nemusíte nic platit. Takže to, co já vám budu ukazovat teď za malou chvíli, je věc, kterou si můžete nastavit už teď, nakonfigurovat. Klidně můžete začít zítra, jestli jste administrátoři. A nemusíte k tomu kvůli tomu čekat ani na dvanáctky, ani nemusíte stahovat nějakou beta verzi z pan agendy a ani kvůli nastavení mobilu nemusíte pořizovat nějakou placenou edici. Pojďme se podívat, jak to funguje. Teď se přepnu na mobilní telefon a nazdílím vám obrazovku z iPhone. Tak, vidíte můj iPhone, zase stejné ikony, pošta, nomád, connections, same time pro chatování. Když otevřu nomáda, tak tam nějaké informace uvidím, tohle je nějaký cílový stav, kterého chceme docílit. Já to s dovolením vypnu, aplikaci odinstaluju, aby vám předvedl, jak to vypadá od nuly, od začátku. Smažu aplikaci. Teď si nainstaluju. Já ji beru z testovací verze. Vy byste ji brali potom z reálného App Store, já budu mít o nějakou desetinku novější verzi a dám si ji na stejné místo, kde jsem ji měl, jak jsem zvyklý, tak. A pouštím nomád. Startovací obrazovka, první konfigurace, tohle uvidí vaši uživatelé, tohle uvidíte vy, když to poprvé stáhnete. Jméno, na jaký server se mám připojit, a adresa serveru, to znamená IPina nebo nějaký hostname. Tak, jdeme na to. Tak, moje jméno, připojuji se k serveru, ten můj testovací se jmenuje Orion. A moje věrná organizace Space. A teď server adres, tam by bylo nomad.firma.cz nebo něco podobného. Já mám tady speciální, a proč volím takovouhle adresu, vám řeknu v té části ke konci. Já tam mám tři tečka, a teď mi to už možná nabídne. TCP, EU, já mám tunel udělaný pro tady tenhle ten server. Dvojtečka. A místo 1352, tak to připojuju na 20115. Doufám, že jsem neudělal chybu. To za chvíli vyzkoušíme.
Pokud mě to požádá o heslo, velmi pravděpodobně se připojil k ID Vaultu. A pokud dám Enable Face ID, tak od teďka se mě už nebude ptát na to heslo při každém spuštění, ale bude mu stačit jenom, když se na tu obrazovku podívám, případně otisk prstu. Tak vypadá, že jsem překlep neudělal v adrese. A tady vidíte, tahle konfigurace, chvíli se tam i mihne, aktualizace politik, to už je stahování pomocí toho Marvel klienta. Tak. Mám tady první aplikace, které jsem si stáhnul. Na rozdíl od standardního vzhledu by tady tohle to bylo prázdné. Bylo by to prázdné a musel bych je znovu otvírat. Já jako administrátor jsem byl ale chytrý a připravil jsem se, udělal jsem si malou přípravu dopředu. A tady ta malá práce, kterou tomu věnuje administrátor, bude znamenat velkou odměnu pro uživatele. Vemte si, že jim vlastně připravíte až 12 zástupců, až na 12 aplikací pro své uživatele a oni nebudou muset dělat. Takhle open application, otevřít a udělám to, co jsem dělal na tabletu. Tady já to mám, myslím, na mém serveru je to v záložce apps a vezmeme si třeba stejnou aplikaci, která tady byla. A která se mi přidala takhle nahoru. Mám ji tam nachystáno. Takže vlastně díky téhleté politice jsem já řekl, když se připojí člověk s nomádem, dej mu těch 6 aplikací. První bude jeho pošta, dalších 5 bude ty, které jsem já vybral a v tomhle pořadí mu je zobraz na jeho zařízení. Když vezmu tu aplikaci, ve které jsme byli, tak se podíváme na rozdíl, jak to bylo třeba oproti tomu tabletu. Tady už je vidět, že to kondenzované view, takové to smrštěné, se přesně tady pro tyhle ty zařízení hodí. Kdybych tady chtěl mít to široké, tak už musím takhle scrollovat zleva doprava horizontálně, což není uživatelsky příjemné. Takže tyhle informace, které tady byly vedle sebe, tak vývojář je smrsknul a dal je pod sebe. Říkal jsem, že na menší obrazovce mě to responsivně udělá formulář pod sebe, takže to, co jsem měl předtím ve dvou řádcích, ve dvou sloupcích vedle sebe, mám teď krásně pod sebou. A dokonce funguje nejenom přihlašování přes IDčko, ale i třeba to, co znáte jako ECL, Execution Controlist. Takže tady už říká, pozor, už se tam dělá nějaká nebezpečná akce, v tomto případě je to přístup třeba k hardwareu, takže k GPSce. Tam, pokud to vidíte, tak tam vidíte is attempting access to geolocation. Já to povolím a teď mě to vyběhlo, ty koordinátory. Pokud jsem to povolil, ptalo se mě, jestli ho chci povolit navždy, jenom teď, nebo jenom teď pro tohleto spuštění. A už to může zavolat třeba mapovou aplikaci a něco mě zobrazit. Takže tohle je ukázka, kdy noucový klient má přístup k něčemu, co poskytuje to zařízení. Třeba v tomto případě je to ta geolokace. Současně vám tady, když už jsme tady, ukážu něco, o čem se budu bavit víc v té části pro vývojáře. A to je identifikace platformy, protože vy, když pracujete se zařízením, tak abyste do něho mohli pěkně zobrazovat data a designové prvky, tak musíte vědět aspoň přibližně, jak je to velké, jestli je to na výšku, na šířku, jak je to široké a podle toho to uspůsobit. A tady je příklad toho, v té prostřední části vidíte informace textové nebo číselné, které si při vývoji noucových aplikací můžete z toho zařízení vytáhnout, vycucnout. Takže tady vidíte rozlišení. 390 šířka, 844 pixelů výška, je to na iOS, je to typ telefon a dokonce vidím i verzi toho iOS zařízení. No a vývojář tady s tímhletím už si potom může poradit a už řekne,
Třeba pokud je šířka dostatečně malá nebo dostatečně velká, tak zobraz dva sloupečky nebo jeden sloupeček. Vracíme se zpět do té části pro administrátory a jak docílím toho, že jsem udělal tady tohleto kouzlo s těma prvníma šesti aplikacemi. Přepnu se do Windows. Tak, tady mě běží v nějakém virtuálu na vedlejším počítači Windowsy, různě se tam mydlí rozlišení, takže u něčeho nepůjdu vidět obrázky, nicméně nevadí, ta funkcionalita je zachována. Tady uprostřed mám dvě aplikace, Marvel Client Konfigurace a Marvel Client Analýza. Ty během pár kliků nastavíte, instalačky jsou už připraveny na těch serverech, když máte server novější verze, tak ho máte připraven. A tady vidím informace, které mě pozbíral server z klientů, ať už to jsou mobilní, anebo PCčkové. Tady je vidět, že jsem se teď připojoval 1243, jsem udělal nějaký setup. Když se rozbalím, tak si můžu stáhnout nejnovější informace o tom zařízení, o tom telefonu, teď se mě to zaktualizovalo. A vidím třeba, na jakém je to zařízení. Vidím, jaké jsou databáze lokálně, jestli mám nějaké repliky. Vidím notes iny pro to mobilní zařízení i pro ty PCčka. Vidím nastavení ECLka, pokud hlásí nějakou chybu, že mu třeba nejde GPSka a podobně. A vidím dokonce i desktop tady. Můžu si nechat zobrazit, co má na ploše. A dokonce i takhle, že si to zobrazím v browseru. Mě ukáže, jak vypadá moje plocha. Tohle je plocha telefonu, který je tam uvnitř. To znamená, tady tyhle ty věci jsem tam nacpal politikou. Takže takhle můžu i pracovat s tím. Tohle je ta část sbírací, kdy shromažďuji informace. Může to být užitečné, pro vás budete vidět, jaká zařízení se vám pohybují na síti, jaké přistupují na domino, jací uživatelé používají které telefony nebo tablety. Druhá část, kterou jsem říkal, je nejenom tahání informací z mobilů do nějaké statistiky, ale i pushování. A to pushování mě dělá ta aplikace config. Když ji otevřete poprvé, bude tam spousta nastavení, nicméně tvůrci a autoři to udělali tak, aby to bylo co nejvíce bezbolestné a abyste mohli s tím velice rychle pracovat a připravili tam i nějaké demonstrační politiky a nastavení, se kterými můžete pracovat. Já jsem tady použil několik. Mám tady třeba politiku, která mě tady. Je tady politika, která umožní nastavit rozložení aplikací v těch recent apps, v těch naposledy navštívených. A mám je tady připraveny, jsou tady v pořadí. User mail, discussion, sales orders, billable hours, project a to poslední, to jsou nějaký sales quotes nebo něco takového. Mám to tady připraveno a to znamená, že vždycky, když se připojí nový člověk anebo to znovu nastartuje tu aplikaci, tak tahle politika mu tam nacpe do těch recents těhle šest v tomhle pořadí a zbytek posune dolů. Kdybych chtěl, aby mu to nastavila přesně jenom tady těch šest a zbytek odmazala, tak bych tady v tom prvním dal tu variantu první, dej tam těhle šest a zbytek smaž. Já tam nechávám, pokud je tam volno, v tomto případě dalších šest volných okýnek, tak ty, které si člověk sám pootvíral, tak se mu potom odsunou dolů. Další politiku, kterou jsem si tam nastavil, tak je třeba politika restrikcí, kde jsem nastavil použití e-mailu je zakázáno, jenom třeba kvůli bezpečnosti jsem to dal tady. A vytváření replikací je taky zakázáno. Takže já když se teď přepnu zpátky a znovu vyzdílím tu
obrazovku mobilu. Tak se podíváme, jak nám tady tyhle ty dvě politiky zafungovaly. Spouštím a říkal jsem e-mail. E-mail, když kliknu, je zakázaný. Normálně by to otevřelo poštovní schránku. A pokud je to zakázané, tak to vyhodí chybovou hlášku. Mail je zakázaný. Nebylo aplikováno ještě. Zkusím, počkejte, já to vypnu. Přerovnání ikon, jak mi bude fungovat. Tak, přeskládání ikon zafungovalo. To znamená, přesně jak mám tady těchto 6, tak pokud si třeba dám tady tuhletu spodní na první místo, se mě otevře, já vyskočím, dám ji na první, potom si dám třeba tady tyhle ty kvóty, si taky otevřu. Vyskočím, teď je mám tady. Pokud nestačí skočit jenom na plochu, musím to celé takhle vypnout. A při dalším spuštění se mě znovu načte ta obrazovka, načítají se politiky, ťuk a mám to tady. A mám tady ty politiky. Vidíte, že replikace jsou zakázány, není tady položka replikace a nemůžu ani při otevření říct make available offline. Prostě to tam není, tak jak jsem měl třeba na tom tabletu bez nastavení politik. Takže tohle může být pro někoho, kdo dbá o bezpečnost a mají firemní politiku, že na mobilních zařízeních musí být určitá omezení, tak tímhletím se dá toho docílit. A tady je už pronesená mezi tím, co jsem to vypnul, tak takhle vypadá ta politika, když je zakázaná pošta. Předtím jste viděli, pošta se otevřela, dotáhl jsem si novou politiku, pošta už je zakázána. Přeskočím zpátky. Když se budete tady tímhletím zabývat a zkusíte si s tím hrát, tak jenom připomenutí mám tady. Když otevřete tady to nastavení, ty recents on mobile a dám editaci a budu tam chtít něco přidat, tak tam červeným textem je varování. Přidáme vám aplikace jenom tehdy, pokud už jsou přidány na desktopu. Pokud na desktopu nevíte, jestli jsou přidány nebo ne, tak použijte pravidlo pro přidání aplikace na desktop a pak se vám to tady zobrazí. Já vám ukážu, jak se přidává aplikace na desktop. Máme tady připravený už nějakých 6. Já si udělám novou. Řekněme, že to byly ty prázdniny, třeba tady tyhle ty vacations. Tak si vezmu odkaz do clipboardu, file, edit, copy as, application link. Jdu do toho nastavení a řeknu, že chci udělat pravidlo pro přidání aplikace na desktop. Protože pokud tady toto neudělám, tak nemám jistotu, že se to těm lidem zobrazí na ty recents do té doby, než si to poprvé otevřou sami. Dám tomu nějaký název, nějak to pojmenuju, aby mě to sedělo s ostatními desktop icon, nomad, jméno aplikace je vacation a dám to na 20 on a dám to na čtvrtý řádek, první sloupeček. Já už tam mám takovou mřížku připravenou, dva sloupečky a vždycky mi rostou řádky a myslím na první sloupeček, čtvrtý řádek, ještě nic nemám. Toto je jenom název a teď teprve ji tam přidám, takže řeknu, není to moje pošta, je to obecná aplikace a tady bych to mohl vyplnit, buď to vyberu z katalogu nebo z toho clipboardu, kde mám jistotu, takhle mi to pěkně tam napejstoval z toho clipboardu. A teď akce. Co chci s touhle aplikací udělat? Chci, aby se tam přidala, pokud už tam je, tak nic. Když tam není, tak ji přidej. Přidej ji na
workspace, kterou tady spravuju, zatím je jenom jedna. A dej ji na místo 1.4, jsem říkal. 1.4. A když už na tom místě, v tom chlívečku už někdo bude, tak co mám udělat? Buď já se posunu vedle, nebo on se posunu vedle. Já to chci přesně řídit, takže řeknu, ten, kdo tam je, tak se posune doprava, než najde první volné místo. Tohle by mělo stačit. Save. Save. Close. A teď ti přidám, teď mám jistotu, že se mě to buď po příští, no, po nějakém dalším aplikování politiky tomu člověkovi přidá na plochu. A jakmile to má na ploše, tak už to můžu zobrazit, pardon, tak už to můžu zobrazit v těch recents na začátku, které startují jako první. Takže tohle dám edit, mám jich tady 2, 4, 6 a přidám novou. Zase můžu z katalogu, anebo ji řeknu z clipboardu. Tady mám, můžu ji pak posunout nahoru nebo dolů. Nechám to, jak to je. Save. A close. Přeindexuju to, Ctrl-Shift-F9. No a podle mých zkušeností, když se dělají větší věci, tak to třeba jeden nebo dva restarty potrvá, že mu může třeba trvat minutku, dvě, než si to uvědomí a začne tu novou politiku cpát. Tak, já se skočím, přesunu se sem. Znovu pustím mirror. To nomáda. A během několika chvilek lidé, které touto politikou spravuju, pokud se připojí, ještě to jednou pustím. Tak, jsem tam. Pokud si pustí nomáda, tak jako další místo dolů jim potom sem vyskočí ta nová aplikace a tady tahle ta jedna se posune. Někdy se to natáhne, a když se při, tak jak to znáte z tlustých klientů, když se poprvé někam skočí, tak se to potom natáhne po kontaktování serveru. Uvidíme. Tak. A přejdeme na část třetí, vývojářskou. Ještě, pardon, tohle můžeme vypnout. Nakonfiguroval jsem politiku. Zhrnutí toho, co jde s nomádem provádět, nejenom sbírat informace, s tím, že to zapadne do té konfigurace, kterou už třeba používáte pro tlusté klienty, pro PCčka. A můžete nejenom tahat informace, ale můžete, co se týče mobilních zařízení, tam i nějakýma politikama nastavení tlačit, pushovat. Třetí část, co se týká vývojářů. Máte aplikaci v Nocech, některé ty, které jsem tam ukazoval, o kterých si myslíte a asi pravděpodobně nebudou připraveny tady pro to mobilní zařízení. To znamená, jsou dělány pro nějaké zobrazení na šířku, pro ovládání myší, to znamená, je tam nějaká citlivost, není to třeba připraveno pro prsty. Já mám tady pár tipů, pár slajdů, jak začít úplně od nuly. Nejdřív, co se ptáte nejčastěji, co se vývojáři ptají a zákazníci, kterým to předvádíme, tak co mě na tom pojede? Pojede mě tam všechno nebo tam bude nějaké omezení? Omezení tam bude a můžete si to zhruba představit, že Nomad umí to, co umí buď Nocový basic klient nebo takový ten, co je součástí třeba licence Utility Expressu, takový ten ICAA, nyní HCAA, takový ten Client for Application Access. Takový ten nejjednodušší, který má asi 80 MB ta instalačka, instaluje se to na Windowsy a na Maca a je to ořezaný klient jenom na spouštění aplikací. Nebudou tam fungovat javové záležitosti, nebudou tam fungovat Xpage, které jsou javové kompozitní aplikace, které potřebují toho eclipsového tlustého klienta a podobně.
Nicméně všechny věci, ty klíčové, jako jsou ACL-ko, agenti, Lotus skripty, formule, sdílené akce, navigátory, takové ty klasické věci, které v aplikacích používáte, tam fungují. Pokud vás to zajímá přesně, tak jsem dal na tenhle ten slide dolů, jsem dal odkazy a můžete se podívat, které věci přesně fungují a nefungují na Applech a na Androidech. Tak dejme tomu, že máme tu běžnou aplikaci bez tady těch speciálních vývojářských záležitostí, tak jak začít? Mám tady jednoduché kroky, které jsou opravdu od rychlého zapnutí až po nějaké pokročilejší využití. Nejjednodušší, co je, pokud máte aplikaci, která je v několika framech, jako třeba tady tahle ta diskuze, která mi tam svítí vpravo dole, ta diskuzní databáze, tak abyste dostali na obrazovku co nejvíce informací, tak můžete cyklit, můžete switchovat, rotovat mezi jednotlivými framey ve framesetu. Takže půjdete do designéra té vaší aplikace a řeknete, že třeba levý frame bude číslo 1, pravý frame 2, pokud máte třeba vlevo pod tou jedničkou ještě nějaký další, nějaké zpřesnění, to může být třeba 3. A lidé, uživatelé, když potom klikají tady na šipku doleva doprava, vlevo vpravo, tak rotují mezi jedničkou, dvojkou, trojkou, pak zase zpátky na jedničku, tak jak je vidět tady a tady. Tady je. Tak jak to vypadá, když se to poprvé spustí, kliknu, ukaž mě frame, který je v řadě další, to je tady tenhle ten, zase kliknu, ukaž mě tenhle. A zbytek nemusí vývojář nic dělat. Už jenom tady tohleto pomůže lidem s tím pracovat trochu lépe. Další, s čím si může pohrát, a taky to pořád ještě nebude práce, je skrýt věci, které nepotřebuju na mobilu. Které tam jsou třeba navíc, v desktopu se hodí, nicméně na mobilním zařízení si mě budou jednak špatně vyplňovat a jednak mě přehltí tu obrazovku a budu muset scrollovat. Takže pro tlačítka a pro políčka můžete využít skry, když je zařízení mobilní, to tam už je dlouho. Co přibylo nově, tak je to i pro sloupečky v pohledech. Takže takhle si můžete nastavit pohledy, že je skryjete nebo zobrazíte buď všude, nebo jenom na PCčku, případně jenom na mobilu. Další, co můžete taky celkem jednoduše zapojit do svých aplikací a tím je zmobilizovat v tom nomádu, je nová možnost designeru, že vyberete akci, action, nějaké tlačítko, které by bylo buď v tom menu create, nebo by to bylo jako nějaký buton v horní liště. Na tom slajdu, asi 3 slajdy dopředu, kde bylo, co je a co není možné dělat v nomádu, tak tam bylo jedno z omezení, není tam create menu, takže tam není create a pak si vyberu nějaký z těch formulářů. Takže já takhle můžu třeba udělat tlačítko, které mě vytvoří nový formulář, novou žádonku, nový příspěvek do diskuze a nemusí mě zabírat místo někde nahoře, ale řeknu, přidej ho do Mobile Actions menu, a to je tady to kolečko vpravo dole, kam se dávají zpravidla informace pro nějakou tvorbu nových nebo response, nová žádánka a podobně. Nový tady vidíte v té diskuzi nové diskuzní vlákno, nahraj tam fotku s nějakou přílohou nebo přejdi do archivu. A všechny tady ty 3 akce mě zabírají malý prostor, rozbalí se to, když na to kliknu a nemusím plýtvat drahou plochou někde nahoře nebo vlevo. Takže toto je tam taky velice rychle pro vývojáře k dispozici. Tady popisuju to, co jsem ukazoval na začátku, že když zavoláte funkci platform s parametrem specific, tak vám vrátí, jaký je to operační systém, jaká verze, jestli je to telefon nebo mobil a jaké je rozlišení. A to pak dál můžete použít pro rozmyšlení, jestli je to třeba na šířku, na výšku, jestli nějaké sloupečky zobrazíte nebo ne. A ještě líp v tom pomůže věc, která přibude ve 12, kterou jsem tady přidal. A to je podmínečné skrývání. Tady
když skočím dopředu, tady jsem dal skrý sloupeček z mobilního zobrazení. Což může být, mám v pohledu 10 sloupečků a na mobilu se mi vejdou tak 3 rozumně, takže pro těch 7 dám skrý. Ale z těch 7 bych třeba ještě 2 mohl ukázat, kdyby to bylo na tabletu nebo kdyby to byl mobil na šířku, tak ještě tam nějaký příznak můžu zobrazit. A to mě právě umožní tahle možnost. Přibydou nové formule, které mě vrátí aktuální výšku, šířku. Takže já pak můžu do vlastností toho sloupečku říct. Skrý ho ne vždycky na mobilu, ale skrý ho jenom, když rozlišení na tom mobilu bude méně než 400. Myslím, že třeba iPhone má nějak 375, to znamená, pokud je to telefon na výšku, tak tady toto by se sepnulo a ten sloupeček by se skryl. S tím, aby to uměl přepočítávat, když se různě mění rozlišení, když to třeba nakloním, když to dám na ležato nebo na stojato, tak tam přibyl nový event on size, do kterého můžu dát command, taky nový command layout window, který mě přepočítá podle aktuálního rozlišení rozložení prvku na obrazovce. Takže toto jsou novinky ve 12. Jestli máte betu 3, můžete si s tím hrát. Stejně jako pro administrátory jsem ukázal typy na nastavení politik pomocí nástroje od Pan Agendy, Marvel Client, tak nějaké typy pro vývojáře. Říkal jsem, že z mobilu, abyste přistupovali k té aplikaci, tak musíte mít ven vytunelovaný, zprovozněný port 1352. V reálu potom to uděláte někde přes firewall pro všechny uživatele. Ale pokud si to testujete u sebe, máte nějaké domino a hrajete si s tím sami na svém PCčku, tak by se vám třeba hodilo, abyste si svůj telefon připojili k tomu svému lokálnímu dominu a hráli si s tou aplikací, než bude plně hotová. A k tomu já třeba používám nástroj, který mě umí z lokálního PCčka vytunelovat do internetu porty, ngrok. Když dáte do Google ngrok nebo ngrok.com, tak to skočí sem. Je to částečně placené, částečně zdarma, takže nějaké záležitosti vám třeba půjdou zadarmo. A tady vidíte skutečný screenshot z toho serveru, který já používám teď, i tu adresu, kterou jsem tady dal, takže tam vidíte, že u mě na mém PCčku v tom VMwareu, které mě tam běželo, tak port 1352 si zvenku tuneluju na tuhletu adresu a 80 a 443 si tuneluju tady přes dominové 12. Takže kdokoliv teď, úplně to můžete zkusit teď, když se připojíte dominové 12, tak se vám otevře nějaká domovská stránka tady z toho mého demo serveru. Takže dobrý nástroj, velice, velice ho používám, zvlášť třeba tady pro testování těch nomádů. A druhý tip, pokud už budete takhle zkoušet a potřebujete vědět, jestli ten port 1352, jestli je správně vytunelovaný a jestli ho můžete vidět. A pokud z mobilu vám to hlásí, nemůžu konektovat server a teď nevíte, jestli je to na serveru, nebo je to port, nebo je to nějaká politika, tak je tady tahle ta stránka, tam zadáte adresu, zadáte port, tady tenhle, ten, který mám, který jsem měl vytunelovaný. Ve vašem případě to může být třeba 1352, když to bude přímo přes firmní firewall a on vám řekne, ano, z venkovního internetu to vidím nebo to nevidím. A pak víte, že problém není v otevřeném portu, ale třeba někde v security uvnitř. Na závěr jsem slíbil, že nahlédnu trochu do budoucna. Z toho, co je pro práci s aplikacema možné vidět dnes, tak je standardní klient, ten používá si většina, spousta lidí basic klient, to je takový ten osmičkový, devítkový, bez té Javy. Dneska jsme si povídali o mobilním klientu pro telefony a pro tablety, to je Nomad for Mobile. No a pak tady svítí ještě jedna věc, webový přístup, která doplní tuhletu mozaiku o přístup k aplikacím nejenom z desktopových aplikací a z webu, ale i z mobilu. A vypadá to takhle. Jmenuje se to Nomad Web, v tom označení. Vyjde to spolu s verzí 12, spolu s verzí Domina 12. A já vám tady můžu ukázat preview, pokud jste ho ještě neviděli. Tak mám tady Nomad, když na to kliknu,
Tak se mě spustí, musím se přihlásit. Jméno, heslo. A teď se mě spouští mobilní klient. Zase, protože to je nomád, tak nestartuje do desktopu, ale do těch 12 recent apps. Pokud chci, tak to můžu zase zpravo, tak můžu přistupovat na desktop a tu aplikaci, kterou jsme třeba používali tady celý den, tak to mám připravenou i tady na ploše. Platform info a vidíte, je to připraveno i ty nové funkce jsou připraveny i pro nomád na webu. Takže mám tady rozlišení, webový browser, standardní pohled, kondenzovaný. Jenom mě napíše, bohužel tady nepodporujeme GPSku, nemáme ještě přístup tady k tomuhle. Takže aplikace, se kterýma pracujete v tlustém klientu a nějak vypadají, tak úplně stejně vám budou vypadat na mobilu a nově od června i na Nomad Web. Někteří z vás už se přihlásili do beta programu tady pro ten Nomad Web a můžete si to zkoušet na našem pískovišti, na našem sandboxu. To je z mé strany všechno. Teď se podívám na dotazy. Viděl jsem, že tam některé přibývaly. Jestli chcete, tak je tam ještě pište. A dotaz. Neplánuje se, že by ten ukrytý workspace defaultně nahradil recent obrazovku? Ne, ale viděl jsem, že když to začínalo, tak si udělali, tak někdo udělal aplikaci, aby post-open měla, že otevře workspace a pak místo toho, jak jsem já ukazoval, na dva nebo na tři kliky, že otevřu bookmark, že otevřu tu welcome aplikaci a tam kliknu na workspace, tak oni to volají přímo a že vlastně klikají na aplikaci, na zástupce aplikace, který má jediný smysl, že spustí ten workspace. Bude se webový nomád pro design chovat jako mobile nebo jako web? Bude se chovat tak, jak bude se chovat noucovým způsobem. To znamená velmi, velmi podobně jako to, co běží na mobilu, že se vezme noucový design a maximálně věrně se přepíše buď do mobilního prostředí nebo do webového. Není tam nějaká extra převod, nějaká konverze nebo něco. To děle, pokud chcete třeba aplikaci, aby se převedla do nějakého jednotného vzhledu, do nějakých javascriptových rozhraní, reaktových formulářů a podobně. Na to jsou nástroje třetích stran, některé jsou placené, některé mají třeba nějaké omezené verze zadarmo. Tohle bylo vlastně jedinou možnost, jak zwebovat nebo zmobilovat aplikaci, než byl Nomad. Nomad říká, nemusím se učit nic jiného, pořád pracuju s LotusScriptem a s formulama a stejně zvládnu udělat webovou a nebo mobilní aplikaci. Pásru. Já ty pásru, když dělám tu první konektivitu, tak ta první konektivita musí být na server, kde je ID Vault. Takže u nás to je třeba jeden server tady na tom demo prostředí, ale pak se připojíme na další. A když je pásru, tak to normálně projde dovnitř. Dokonce si můžete i vlastní locationy dělat. Já jsem si třeba ten nomád má normálně uvnitř namesy, regulérní namesy lokální, kde máte location, kde máte connection dokumenty, takže jsem tam třeba měnil tady ty moje porty na ngrok a podobně. A když tam nastavíte connectionu na pásru, tak to pojede na pásru. Na začátku jste zmiňoval časové... Jo, časové nároky. Tam to bylo pro případ, že se vyvíjí, že řeknu, potřebuji mobilní aplikaci, já to zkusím najít, tady tohle. Mám mobilní aplikaci, nebo mám požadavek od biznisu, že potřebujeme nějakou aplikaci udělat mobilní. Když na to kliknete, tak tam jsou asi čtyři různé vývojové etapy, je tam třeba u těch menších, je třeba týden analýza, pak je tam třeba, já nevím, 3-4 týdny kódování, 2-3 týdny testování a ladění a celkem ta suma dá třeba 10-12 týdnů. U těch složitějších jsou stejné kroky, akorát trvají díl. A ten nomád má pomoc v tom, že vy už tu aplikaci máte. Vy potřebujete jí dát jenom mobilní kabátek.
vy vlastně přeskakujete security, můžete přeskočit synchronizaci, můžete přeskočit integraci na backendu s nějakým SAPem nebo s nějakýma databázema, můžete přeskočit tásky, které se každou půlnoc tam spouští a běží nějací agenti na serveru a podobně. Vy vlastně řešíte ten frontend. Takže se to dá smrsknout. Vím, že třeba asi 2 roky zpátky Honza Krejcárek měl pěknou přednášku na Sutol sympóziu, kde ukázoval v reálu, jak vzali starou aplikaci existující pro rezervaci dovolených zrovna, takže taky taková použitá. Vybrali z toho nějaké akce, které chtěli mít dostupné na mobilu, jako ukaž mi moji dovolenou, požádej o dovolenou, schvál dovolenou jako manažer a ukaž lidi, kteří dneska nejsou v práci, tak tyhle si vytáhli tady těmi základními principy, jako skry zbytečné elementy, sjednoť mě sloupečky do více řádků a podobně, a ukázal tam přímo konkrétní příklady a netrvalo to dlouho. Pro lidi, co znají Lotus Script, tak je to jenom jakoby použití existujících znalostí a jenom prostě to nacpat na menší obrazovku. A bude pro Nomad web dostupný Marvel klient? To nevím, ale myslím, že když jsem si, že nemůžu mluvit, já radši nebudu za tu pana Nčendu mluvit, jestli to bude free nebo jak, ale podle mě tím, že to pana Nčenda připravila poprvé pro tlusté, jakmile se objevil Nomád, tak hned od začátku, krátce po začátku, už to bylo součástí přímo tady toho klienta, tak počítám a bylo by logické, že nějak Nomád, že Marvelí politikou půjdou ovlivňovat i ty Nomád web. Ale nemůžu mluvit za pana Čendu. Bude Nomád podporovat přepínání ID? Zatím to není. Zatím je to dobrá otázka, děkuju. Je to jeden mobil, jeden člověk. Takže pokud chcete opravdu přepnout IDčko, tak to, co jsem udělal já, že jsem to mají smazal z plochy, znovu jsem si to nainstaloval a řekl jsem, teď budu Petr Kunc, teď budu Jan Novák. Nomád web potřebovat SafeLinks? Ano, je to tak. Nomád web bude potřebovat proxy, která bude převádět webový trafik na to NRPC, protože je tam browser a není tam nějaká aplikace, kterou vy si stahujete, ale ten browser se s tím musí zařídit, takže vlastně websockety se budou překládat na NRPC. Ano, musí tam být SafeLinks a je součástí licence. Tak. Rozdíl v době vývoje noucová aplikace a té samé pro... Jo, jakože když je to úplně od nuly, že asi počítám, že ten dotaz, jestli je to úplně od nuly, že nemám nic, a teď si rozhodnu, jestli to rychleji vyvinu v noucech s webovým nebo mobilním rozhraním přes Nomad, anebo začnu úplně od nuly vyvíjet pro iOS nebo pro Androida. Tam to záleží na skillech toho, kterého vývojáře. A tady v tomhle řešíme firmy, co mají Domino. Řešíme firmy, co mají Domino, které se potýkají s těmi požadavky, které byly na začátku. Potřebujeme mobilovat, potřebujeme lidem nabízet, aby fungovali v terénu odkudkoliv, kdykoliv. A dáme jim to nejrychlejší cestou s těmi znalostmi, co máme, bez toho, aby jsme se museli učit posílat na nějaké školení, ale s využitím tady těchto záležitostí, tak aby stávající aplikace naportovaly na mobilní rozhraní co nejrychleji a co nejlevněji. To je ten cíl. Ale obecně Domino se vám postará o spoustu záležitostí kolem, co se týká aplikačního vývoje. Nemusíte řešit storage, nemusíte řešit security, nemusíte řešit web, nemusíte řešit synchronizaci práci offline, nemusíte řešit distribuovaný deployment, všechny tyhle ty záležitosti. Vlastně máte to all in one v jednom boxu. Tak, to bylo všechno. Děkuju za vaši pozornost.
Všechno, co jste viděli, bude k dispozici jako záznam ke stažení na naší Digital Solutions Academy stránce. A zvu vás při této příležitosti na SUTOL Symposium, kde budeme o novinkách Digital Solutions, včetně Nomad Web, kde budeme pokračovat, a datum konání, základní osnovu a i formulář k registraci akce je zdarma, najdete na našich stránkách www.sutol.cz. Takže pokud ještě nejste registrovaní a máte zájem o novinky v téhleté oblasti, registrujte se prosím sutol.cz. Děkuji všem, přeji pěkné odpoledne a těším se na viděnou na nějaké další schůzce.